chlapi. Výborně, výborně, pojď, pojď, to je ono. Bezva, bezva. Pojďme, pojďme, dobré je to, pojďme. Pojďme, můžeš dál, jedem, jedem, jedem. Pojď k Beně, pojď. Dobrý. Jsou prostě 5 minut, oni jsou všichni za 3 minut hotový, jako to je dobře. Makaju, valiu, dobře, pěkné. Pojďme, pojďme, pojďme štěpit, to je ono, výborně. Ty naši jsou zvyklí. Pojďme, pojďme, pojďme. Cipá to. Pojďme, pojďme. Pojď, po cestě motaj. Tak, stačí, do bedny. Výborně, a pojď. Výborně. A pojď. Pojďme, pojďme, pojďme. Dýchaj, dýchaj. Pojď, točíš. Pojď, ještě, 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 ještě. Jsi tam. A pojďme. Výborně. Paráda. Žebřík. Žebřík, tady. Žebřík. Máš ho. Hydrant. A teď pojď, makej, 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 zabej.